Det er nazistisk terror. Det er den der fiddlesticka. Ok, interesting. To jsem nějak teda úplně, to jsem nějak úplně vysnul, ty vole. Tak, let's go. Děmácínský děs. Tak let me see it, jo. Čau, Matesi. Přátelé, pamatuje se tady do Matese schválně v chatu. To je můj první slovenský moderátor, anebo možná druhý, teď už se nejsem vůbec jistý. Čau, Matesi. Prosím tě, pokud vím, tak máš vejšku zdravotní, tak co děláš v chatu? Nemáš náhodou třeba jako mít práci, vole? Ježiš, tady to jsou časy, ty jo. Tak pojďme se na to kouknout, a schválně. OK. Ano, byl plnej tuplák ve vyhřátý hospodě. Ne, hlídka navíc. Po tom, co se stalo ve Skamenici, je celý venkov nervózní. Díky, Fete. Odporný mágové. Jestli se tady ukážou, zabiju je do poslední. Tedriku. Tedriku! Pomoz mi! Pomoz mi! Tedriku! Bláha, tohle se povedlo. To blikne ta helma, že jo, to je jasný. Nakonec. Aha, tak ne, ty vole. OK. Ty jo, tak teda, nevím jak vám, ale ten český dubbing byl úplně perfektní, teda. Jako teda, to jsem jako fakt čuměl, že teda, to, tady podle teda všichni, tak byli neuvěřitelný, ty jo. To se fakt povedlo. Helmet Bro, to byl on? To byl Helmet Bro, to si takhle nejsem teda vůbec jistý. No, okej. Okay. Tak já to ještě pustím si angličtině teda, jo, schválně. Ať máme nějaký porovnání. Helmet Bro Tedrick. Okej. A full tankard in a warm tavern was the plan. Not extra watch. Mm-hmm. Whole countryside's on edge after Fuss Barrel. Yeah. Filthy mages. They show up here. Filthy mages. They show up here. And I'll come. Tedrick? Hey, Tedrick! Help me! Tedrick! Jakoby antra je hezký a teď mě spíš zajímá, co nás jako ta čeká dál, už se jako třeba něco ví ohledně toho fidla. Představení herního systému Fiddlesticksa, League of Legends. Vteřinku. Se zase lagnulo všechno. Let's go. Just
Nevím. Nezdá se teda, že by tam bylo něco novýho? Já teda se nejsem moc jistý. Jakoby ultimátka je stejná, to má VFX rework akorát, to jsem jakoby viděl. Co má za pasivku? To vytváření těch klonů, ne? Má jako pasivku? No, tak to je zase zajímavý, takže on se z něj stává taková další Niko prostě, jo, rozumím. Kvéčko je teda Fear, jasně. Dvojitý V taky je... Kámo, tak to je ale hustý, že má ten nový targetu. To je hrozně zajímavý. A teda Ečko taky je... Cože to ještě jednou udělá? Jakoby, že je stáhne dohromady, rozumím. No vypadá to rozhodně líp, to je jako asi jasný, no. Ale teda, já to nejsem asi schopný úplně detailně posoudit u Fiddlesticksa. Ale jako vypadá playable teďko. Teďka bych se možná asi zahrál. Ečko dává silence, ale vypadá to, že dává silence jenom když jako zruší cast něčeho. Jako toho, že jo. No, když nic nemá, tak to dá jenom slow, no. Yep. Tak jo. When feels like calm and wind stand still. So run home. Run home. As the crows make night. Of the fading sun, hide now, hide now. Udělali zase další perfektní song. Jak vypadá to fakticky spíš jak... Teďka mi bohužel zrovna tyhle skočil klient na zpátek, jo? Ach jo, tak ještě vteřinu. Pytle, jo. Vypadá skoro z Bloodborne, no, přesně. Vypadá spíš z Bloodborne. Jsem se fakt zvláštní, jo. Ale líbí se mi to zpracování. Hele, já musím chlape fakt na záchod.